Já chci umat se do květináčů, ale tajně. Jednou jsem jí nachcal do její nový levandule a uvadla asi za 3 sekundy. Chudáček! Hej, dámy a pánové, jelikož jsem byl tlustej, tak jsem nikdy ve škole nemohl ukrást mlíčka. My jsme kradli mlíčka. Nemohl jsem je ukrást, takže tlouštka není absolutně vhodná pro tyhle pičoviny. Nesmíš krást, tlusťok nemůže krást. A když už jsme u těch mých kamarádů, tak moji kamarádi byli vždycky tak hodní, protože věděli, že nemůžu utíkat, nebo nemůžu, mě to nejde. Když běžím, tak buď to zakopnu, odřu si všechny špičky, nebo tak večer se.